Otázka zní, jak nastartovat hyperfokus. Já to nenazývám hyperfokusem, mně to přijde jako zase nepochopené. Je to soustředění na tvoření, mně to tak přijde jako lepší. Hele, pojďme si nejdřív říct, co to ten hyperfokus je. Ten, kdo prošel kurzem, tak ví, že se jedná o vlastně napojení se na Elan Vital. Že jde o napojení se na tu tvořivou sílu. Na tu se napojuješ skrze intuici, ne skrze intelekt. Takže prvním krokem je uvědomit si, jako snažit se zapnout intuici. Intelekt proti tobě bude bojovat, protože intelekt je to, co tě naučili používat ve škole, takže je to v nás fakt hluboko. Naštěstí ne až tak hluboko, jako je v nás Elan Vital, takže v klidu. Důležité je, mě pomáhá jako meditace. Meditace není jak si všichni myslí. Meditace je prostě pro mě uvolnění se a sledování vlastních myšlenek bez potřeby je hodnotit. Tak bych to asi definoval. Takže si prostě sednu a domluvím se se svým intelektem, který je dost silný, protože jsem s ním pracoval roky, jako v práci jsem měl, že jo, prostě všechno jsem potřeboval mít. Intelekt je takový ten proces, jo, že víš prostě, co bude následovat, další krok, tohle, struktury, jo, postupy, data, informace, jo, spojování jich do nějakých jako inteligenčních věcí, ne úplně kreativních. A je potřeba si uvědomit, že toto jsou právě přesně ty body, na které jako často pak narážíme při tom zaseknutí se, jo? Při tom vlastně rozhodování nebo započetí nějakého projektu. Není to vždycky jenom o zaseknutí se na přístupu k Elan Vital, tedy k hyperfokusu, ale je tam často i strach, je tam často prostě spousta dalších aspektů. To není ale na tohle téma, to si probereme jindy. Teďka, jak se připojit k tomu Elan Vital, tedy respektive jak dostat soustředění na tvoření. Funguje několik věcí, jo, takže ideálka sednout si a říct si svému intelektu, ano, děkuji ti, já jsem ráda, že tě mám, bez tebe bych asi pravděpodobně nebyla schopná ty věci jako dotáhnout, ale teď mě nech tvořit. Já nevím, jaký bude další krok, vím ale, jaký bude výsledek a to je to důležité. Ty musíš vědět, co jdeš tvořit, co je ten výstup. A začni pomaličku ho ne likvidovat, ne se snažit ho omezit, ale dát mu právě prostor na to existovat. Řekni mu, já jako nevím, jaký bude ten další krok, já jako nevím prostě. Proto žádám svou intuici o to, aby mě vedla. To je mantra, kterou si nějak uchop po svým a takhle s ní začni jako jednat. Takže svému intelektu nesnaž se ho zamezit, snaž se mu vysvětlit, že teď ho nepotřebuješ. Nebo teď tady jako není úplně, že ten dominantní. Dominantní musí být intuice, protože ta intuice je ten kreativní proces, který ty ve skutečnosti jako fakt nevíš a neumíš ovládnout. Jako ty nevíš, jaký bude 3., 4., 5. krok. Proto se zasekneš na intelektu, který to chce vědět. Zároveň chceš tvořit, takže nechceš dělat tu samou věc, co už si dělala. Chápeš? A tam jako přichází ten rozpor toho, že prostě ta intuice se nemůže nastartovat, když intelekt chce vědět, jaké budou další kroky, ale to nevíš. Takže a to je skvělý bod. A řekni fajn, a já jdu teďka dělat třeba e-book. A použiju na to, dobré je, já používám Kartágo, což je zase moje taková technika, která je příliš komplikovaná na to, abych ji tady teďka vysvětloval. Ale v podstatě každý z těch kroků je dobré si fakt jako rozčlenit, mít připravené podklady, mít připravené nástroje, protože tam pak přicházíš o tu pozornost, o ten napojení se na Elan Vital. Ty když nemáš ty data dopředu, tak tobě ten kreativní proces sklouzne k tomu, že ho aplikuješ na ty postupy. Na ten postup, ne na to dílo jako takové. To je pak takové to, jak jako říkáš, že prostě jsi schopná začít u jedné věci a skončit u 5. Ty ten hyperfokus využiješ špatně. Na věc, kterou jsi schopná připravit dopředu pomocí intelektu. To udělej.
Takže nastav si nějaké kroky, které budou následovat. Jo, když píšu e-book, tak musím napsat scénář, získat data, napsat to, udělat grafiku, bla, bla, bla. Tohle všechno jsi schopná si dopředu říct, takže to si dopředu napiš. Řekni si, budu k tomu potřebovat tuhle knížku, tohle AI jako nástroj, tady si udělám složky. Nesnaž se jít úplně do detailu, to je právě to, co třeba zase, čem pomáhají ty moje aplikace, že oni to za tebe učešou, oni ti půjčí trochu toho intelektu, ty se soustředit na ten kreativní proces. Uvědom si, že žiješ v době, kdy můžeš spoustu věcí vzít zpět. Jako třeba tvorbu, víš, když dřív psali knížku, bylo pro ně dost komplikované, jako 20 lz a vrátit ten krok zpět, jo. Takže to si užívej a věř své kreativitě. To je teda první krok. Ten druhý, nebo krok, jeden z těch aspektů. Ten druhý aspekt je vědět proč. Smysl. A to je to nejdůležitější. Má to trochu spojitost s identitou, ty musíš vědět, kým jsi, lomeno kým chceš být a do jaké míry tato činnost souvisí s tím stát se tím člověkem. Tedy pokud chceš být spisovatelka, jednoznačně bys měla napsat knížku. Takže chápeš, patří to k tomu. V tu chvíli to dává smysl. A jakmile ti to začne dávat smysl, tak to začni dělat. A budeš to dělat ráda, protože budeš vědět, že to vede k tomu, jakému si cíli a i když třeba ne úplně přímou cestou, protože třeba chceš dělat něco, co tě baví, ale ty vždycky to musí mít ten smysl. Ty prostě nikdy nebudeš dělat věci, které nikam nevedou. A to je 80% činností jako neurotypických lidí. Jako tebe nebavily ve škole věci, které jsou prostě bullshit, které prostě jako nemají tu hodnotu. Ty chceš jako dostat ze sebe maximum. A to je v pořádku. A tak si takovou práci jako nastav, najdi a nedělej to, co po tobě chtějí jako neurotypiči. Oni jako tě nejsou schopni pochopit, nechci se vysvětlovat, prostě dělej to, co dělat chceš. Tedy napojení na Elan Vital, lomeno, hyperfokus, lomeno, spojení ke tvoření, ještě mě napadlo, to je dobré. A začíná uvědoměním si intelektu, intuice, domluvení se s intelektem, že včil ne, napojení se na intuici, plnou důvěru svoji intuici, přípravu, vlastně ještě s tím intelektem, co jsem trošku přeskočil, přípravu těch produktů, produktů těch takzvaných zdrojů, nástrojů a postupů, procesů, těchto 3 věcí. Ty musíš si ideálně nasměrovat dopředu vzhledem i k tvému intelektu. Tam vlastně mu můžeš říct, hele, děkuju, pomohl jsi mi s tímhle, teďka už si jdu jako tady hrát. A pak si jdeš hrát. A pak už se napojí na intuici a spojí se s Elan Vital, napojí se na hyperfokus. Uvědom si, že těch hyperfokusů je ve dní jenom několik. Já říkám, že jenom jeden. Ale to je proto, že jsem si to tak nastavil ve své hlavě, nemusí to být nutně pravda. Proto já vstávám v noci, ve 3 v noci, s tím, že vím dopředu, co chci jako dělat. A v tu noc to udělám, protože vím, že mě nikdo neruší, nikdo mě nevolá, nikdo po mě nic nechce. Takže vstávám prostě ve 3 v noci a do 6, protože ten hyperfokus tak prostě tenhle čas má, prostě tvořím. A nebo když vím, že potřebuji se víc vyspat a budu vstávat později, tak nedělám nic, co je hyperfokus, až do večera, protože já prostě k tomu potřebuji nejenom tmu, ale i takové to vnitřní vědomí toho, že mě nikdo nebude rušit. A tak jdu třeba dělat v létě až třeba v 11 večer, v zimě je to super, protože to už klidně jako v 7 je tma a já tmu miluju a myslím si, že víš, o čem mluvím. Pokud se nemůžeš napojit na Elan Vital a nejde ti to v tu danou chvíli, nedělej to. Neuděláš to na silu, to prostě nefunguje. Běž do přírody, běž se spojit s lesem a buď svá, nezapomeň, kdo jsi. Vzpomeň si, kdo jsi.